Ahoj milí posluchači, a dneska tady máme další pohádku Pták ohnivák a liška Ryška. V jednom královském sadu rostlo mnoho vzácných stromů, ale jeden byl vzácný nade všechny ostatní. Byla to kouzelná jabloň, plodící zlatá jablka. Každý den ráno na ní rozkvetl jeden jediný květ. Přes den se proměnil v plod a v noci dozrálo zlaté jablko. Starý král byl na svou kouzelnou jabloň náramně pyšný a střežil ji jako oko v hlavě. A přece jedné noci zlaté jablko zmizelo a od té doby se ztrácelo každou noc. Král stavěl do sadu stráže, ale nebylo to nic platné, zloděj nebyl dopaden. Král tedy povolal svého nejstaršího syna, aby on sám v noci jabloň ohlídal. Nejstarší syn se ozbrojil mečem a kuší, z večera se usadil pod jabloní a čekal na zloděje. Jenomže brzy na něj přišla dřímota, ani nevěděl, jak usnul, a když se ráno probudil, jablko bylo pryč. Král se rmoutil a požádal o stejnou službu prostředního syna. Další noc tedy usedl na stráž pod jabloní druhý kralevic, ale vedlo se mu stejně. Z večera usnul a zlaté jablko přes noc zmizelo. Poslední nadějí starého krále se stal nejmladší syn. I ten se na zloděje vyzbrojil, ale protože nechtěl dopadnout jako starší bratři, neusadil se jako oni pohodlně do trávy pod jabloní. Vylezl do větví sousedního stromu a protože musel dávat pozor, aby nespadl, spánku odolal. Kolem půlnoci se v sadu rozjasnilo jako od velikého ohně a k jabloni se snesl překrásný pták s dlouhými pery, z níž vycházela měděná záře. Než pták stačil uchopit do zobáku zlaté jablko, vystřelil po něm nejmladší kralevic z kuše. Ale nemířil přesně, protože chtěl krásného ptáka jenom vyplašit. A opravdu, pták nechal zlaté jablko zlatým jablkem, poplašeně zamával měděnými křídly a odletěl. Jedno drahocenné péro se však sneslo do trávy pod jabloní a kralevic je donesl spolu se zlatým jablkem svému královskému otci. Tedy pták ohnivák je tím zlodějem, zvolal král a zmocnila se ho touha vlastnit nejen kouzelnou jabloň, ale i kouzelného ptáka, o něm se vyprávělo, že jeho zpěv vyléčí každou žalost. Svolal své 3 syny a pravil: Mé srdce onemocnělo touhou a jenom zpěv ptáka ohniváka mě může vyléčit. Jděte a přineste mi ho. Ten z vás, který prokáže svou statečnost a synovskou lásku, stane se mým následníkem. A tak se 3 princové vydali do světa. Nejprve jeli společně, ale brzy se dostali na rozcestí a každý se vydal jednou ze 3 cest. Než se rozloučili, zapíchli u svých cest proutky. Podle toho, který proutek se zazelená, měli poznat, kdo z nich získal ptáka ohniváka. 2 starší doufali, že to oni otci donesou vzácného tvora, neboť oba lačnili po trůnu. Nejmladší si přál získat ptáka ohniváka především proto, aby potěšil srdce starého krále. Nejstarší kralevic jel svou cestou a brzy se unavil. Zastavil koně, aby se posilnil. A v tom se opodál objevila liška a začala žebronit. Rozděl se, mládenče, mám velký hlad.
budu tě za to věrně doprovázet. Nestojím o to, odsekl nejstarší kralevic a sáhl po kuši. Liška nečekala, mávla huňatým ocasem a zmizela. Také prostřední bratr se pustil do jídla a také u něj se objevila liška a zaprosila. Rozděl se, mládenče, mám velký hlad, budu tě za to věrně doprovázet. To bych to vyhrál, řekl kralevic a hodil po lišce kamenem. Liška nečekala, mávla huňatým ocasem a běžela za nejmladším bratrem. Také on usedl do trávy a pustil se do jídla. Rozděl se, mládenče, mám velký hlad, budu tě za to věrně doprovázet. Proč ne, liško, aspoň mi bude veseleji. Usmál se mladík a o všechno, co měl, se s liškou spravedlivě rozdělil. Liška se najedla a řekla: Dobře jsi mě nakrmil, dobře ti posloužím. Vím, že hledáš ptáka ohniváka. Následuj mě. A rozeběla se cestou necestou, přes hory a doly, huňatým ocasem umetala každou překážku a nejmladší kralevic na koni měl co dělat, aby jí stačil. Tak ujížděli celý den a celou noc, až dojeli k měděnému zámku. Až odbije poledne, všichni strážní usnou. V poslední komnatě najdeš ptáka ohniváka spícího na bydýlku. Ze 2 klecí, zlaté a dřevěné, vyber tu dřevěnou, jinak se ti zle povede, a s ptákem ohnivákem spěchej ze zámku, než se stráže probudí. Ve všem měla liška pravdu. V poledne stráže usnuli, jako když je do vody hodí, a kralevic nepozorován prošel komnatami až do té poslední. Na bydýlku tam spal pták ohnivák. Svou měděnou září však kralevice tak oslnil, že zapomněl na liščinu radu a dal jej do zlaté klece. V tu chvíli pták ohnivák procitl, svým křikem probudil stráže a v zámku se strhl veliký povyk. Kralevic byl zatčen a předveden před panovníka z měděného zámku. Ten zvolal: Jsi zloděj a budeš potrestán. Nejsem zloděj, bránil se kralevic. Přišel jsem si jen pro zloděje, který v našem královském sadu kradl zlatá jablka. Král hned obrátil: Když je to tak, dám ti ptáka ohniváka. Ale jenom tehdy, když mi výměnou přivedeš koně zlatohříváka. S takovou se tedy kralevic vrátil k lišce. Zlobila se, že jí s dřevěnou klecí neposlechl, ale když kralevic citoval, dala se obměkčit, že mu ještě jednou pomůže. A zase běžela přes hory a doly a huňatým ocasem umetala cestu a kralevic na koni ji následoval. Jeli celý den a celou noc, až dojeli k zlatému zámku. Až odbije poledne, všichni strážní usnou. Koně ve stání zdobeném zlatem najdeš koně zlatohříváka. Ale to ti povídám, ze 2 uzdíček, zlaté a kožené, vyber tu koženou a spěchej s koněm zlatohřívákem ze zámku, než se stráže probudí.